Tak jo, vítám vás v dnešního videa. Omlouvám se, video je asi po měsíci. Nějak začátek školy byl fakt jako děsnej a nevím, no, taky do toho přišla trošku nemoc. Ale nebojte, jsem tady s naším dalším novým videem a teď jdem právě do Hvězdy, je to vlastně tady na pražském Vypichu. Já tady mám hrozně rád, hlavně tu Hvězdu a Ladronku, do který se taky za chvíli přesunem. Takže jdem se podívat do Hvězdy a tam vám řeknu, co bude v dnešním videu jako hlavní téma. No, jdeme na to. Tak jo, teď se přemístíme na Ladronku. Na Ladronce si se ještě nejsme, ale já chci sakra drona. Kámo, víš, jak to bude hezký? Jakoby z ptačí perspektivy. Já chci prostě drona s kamerou. Jo, tak to bylo super. Ach jo. Kámo, musím si pořídit drona, jakože. Sorry, ale jako... Finally jsme na Ladronce.